Fuj, kokos. Počkej, ne, nechaj mě. Ne, já jsem vyskočila. Teď mohlo. Prosím. Proč? Proč mě ten Gáben trestá furt? Střílej tam ty... Můžeš česky? Jo, to jsi ty. Kámo, vám to jí. Hej, máš tady ček, vole. Chceme vyhrát teď. Super. Haló? Prašení bráku. Já si to dát. Předčítání dialog. Plocha seznam. Google Chrome. Vybráno. OBS 29.0. Plocha seznam. Google Chrome. OBS 2902, 64 bit, Windows, profil, nepojmenované, scény, nepojmenované okno, scény, Donaton, OBS 20, ukončování programu předčítání. Cool. Kolik máš HP, ty tlusto prde? Máte rybu, jo? Vy tu pěstujete ryby, jo? Zabíjel bych pro tebe, kámo. Zabíjel bych pro tebe. Zabíjel bych pro tebe. Na někoho ukašle, po něm skočím. Aha, je mi to jasný. Ale vždyť tady tento... Kámo, já nechápu, že v dnešní době, vždyť tady tento rank má v dnešní době vozík, ne? Kámo, kdo v dnešní době ještě může mít tady tento rank? Kdo v dnešní době může mít tady tento rank? To jak špatný musíš být, vole? Díky moc za 10 euro, kámo, prodlouží stream o 20 minut a čověte, jak si vidět srdíčka. Hele, potřebujete podle... Jak se dává zoom in v té hře? Bruh. Kámo. Ole? Dobrý. Takže... Dobře, tak máte všichni ban. Tak máte všichni ban, kámo! Máš ban! Takhle by to bylo. Ještě že tak, ty se nemůžeš nakazit ode mě. Ano. Ano. Get a main. Ježišmarja. No ty vole, tak se to dělá do Baba boy. Ještě další dva. Ups.